Takže ahoj lidi, zdraví vás Kroník LP a vítejte již u prvního partu z mých let's playů ze hry Minecraft, konkrétně ze singleplayeru. Teďkom jsem zjistil, že já jsem mluvil celou dobu do blba a nenatáčel jsem. Takže teďkom už doufám, že bude to dobrý. Teďkom si dělám crafting table. Jo, mluvím jak retard, já to vím, ale nebudu tak mluvit. Teď si udělám, počkat, jednu čestu. Ještě potřebuji druhou čestu. Tak. Zakopeme se někde, protože jak vidím, tak svítá. Omlouvám se, ale tuto noc nemusíme. Já mám vlastně vlny. To jsem je uklohnil. Já vím, nemusím to psát, ale když už píšu, tak už píšu. Dobře, takže jsem tady. Já bych si zabydlel vlastně někde z té skále, se mi to zdá taky útulné. Ve skále už mnoho lidí bydlí. Ale mně se to taky líbí. Budu ještě natáčet Happy Wheels. Ano, slyšíte, dobře, budu natáčet ještě Happy Wheels, hned po tady ten z tom partu Minecraftu. Ještě bychom si mohli udělat lopatičku. Řekněte mi, jaký bych měl používat texture pack. Napište mi to, já se ho pokusím stáhnout. Omlouvám se za lagy, ale můžeme jít aspoň trošku níž, ne? Až tak někde, že by ještě o jedno. Ne, tady to bude OK. Jenom menší dům. Opravdu malinký. Miniaturní. Já ho budu pomalinku zvětšovat až do nekonečna. Já budu ještě pomalu bydlet níž a tady. Pro začátek. Oj. Tak, jo. Můžeme si přinést všechny věci. Nic tu není. Crafting table. Já nevím, jak retard. Já to vím. Jsou mi takové zvláštní videjka, jiné nemají. Takže dřevo. Počkej, na co vůbec hrajem? Na Peaceful, ano, já jsem si říkal, že mi nějak neubývá hlad. Ano, takže já si vezmu dříví. Vezmu si krafťák. Ježiš, zítra je škola. No ale do školy se musí chodit. Jinak všichni budeme blbí. A dostali jsme hned i achievement. A jdeme píct. A já bych už to mohl trošku zatarasit, aby sem popřípadně i žádná monstra nechodila. Co to dělám? Další uvidí.
jak jsem začínal, tak jsem ani nevěděl, jak se dělají torčky. Teďka už to víme. Jsem více. Už to právě dneska, to je první rok, jak jsem začal natáčet. Jak jsem začal hrát Minecraft, takže začátky už tak trošku znám. Vím, jak se u ní chovat. Mohl bych si trošku zvýšit strop, jsem to tak stísněný. Kolik je? Přesně poledne. Já bych si to aspoň... Takhle bych se nechal, abych věděl, kolik je. Jo. Tak takhle to určitě nebudu mít. Jsem failure. Oh, my knee. It's good to knowing. I'm knowing yes, takže mohl by se mít trošku natěžit i dříví. A udělám si rovnou už i sekirku a už dokonce i kamenou. Mám docela hodně cobblestone. Nevím, jestli mám dobrý styl na stavění, ale možná jo, možná ne, to je jedno. To zjistíme. To je ten penisový strom. Ano, this is a penis strom. Už mi to nic zase tak moc neseká. Už nemůžu. Jo. 9. Co to melu zase? Žádné F9, ale 9. Ne, že se mnou bude zábava ještě. Za chvilku to zapíchnem. Klasický začátky. Hodně budu hrát za kamerou, protože jsem tak trošku nachcípanej. Ale nejde to moc znát, já to vím. 25 dřeva. No to by tak mohlo stačit. Kde mám svůj díru? Tady mám svůj díru. Oj. Tak. Mohl bych si udělat tenhle a tenhle. Tak. No, není to nádhera. Nádhera. Děj se, jo? Co to? Aha, tak takhle. To jsem ani nevěděl. Tak to je vychytané. Getting on the arborate. No, vidíte, začínám zase od začátku. No, to ale promyslel dobře, ten Minecraft. Ach jo, rozmlácená. Schválně, jo. Podíváme se, kolik jsem rozmlátil krumpáčů. 7? Že by? 7. Už